Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo a doutníky jsou na maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, tak ji narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome, tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra, myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalovej cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňujou za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou, Tome, diamanty. A je jich sakra moc. Já jsem věděl, že by Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No, vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No, mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Oni na to nemyslí, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi je našel. Já chci skončit s dírou v čele. No, a co kdyby jsme si každej vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli... Okej, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás. Zasloužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku. Výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ještě ne. A proč by? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, OK? A? Tak dobře. Druhý den jsem zašel k Paulímu, tak jak jsme se domluvili. Tak co, Tome? Cože si tak najednou změnil názor? Nezdálo se mi, že bys do toho chtěl jít. Jo, ale to jsem ještě myslel, že s náma Salieri nevyjebává. Teď už vím, že to dělá. Asi máš pravdu. Takže bys tu banku chtěl udělat? A co sám? Vždyť si to slyšel, bojí se, že by se to provalilo a Don by po nás začal jít. Takže jestli do toho jdeš, tak jsme jenom dva. Tak co ty na to? Nejdřív bych chtěl vidět tu banku a slyšet tvůj plán. Žádný problém, můžeme se tam jít podívat hned. Dobře, tak jde.
Pojď za mnou, pojedeme nad zemkou. Jsme tam za chvilku. Až na těch pár akcí z poslední doby docela nudný. Ještě, že mám teď tu malou. To ti vlastně závidím. Budu si taky asi muset najít ženskou a udělat si dítě. Když si to tak vezmu, vlastně stojí tenhle můj život pěkně za prd. Většinu času nic nedělám, chvákám se, chodím na reči. Musím se toho nějak přejet. Radši bych dělal něco pořádnýho. Problém je, že nic jiného neumím. No. Myslím, že některý lidi by si to rádi vyměnili.
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Přejete si? Chtěl bych si vybrat $5. Jaké je vaše jméno? Viktor Kožený. Bohužel, pane, váš účet byl přečerpán. Zatraceně, něco to má znamenat? U vás jsem skončil. S tím mi nezbývá, než souhlasit, pane. Jděte k čertu. Tak, začneme tady v hale. Vítneme sem a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Myslím, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme je zlikvidovat. Jakmile to tu specifikujeme, musíme získat klíče od trezoru. Kde jsou, bychom se měli dozvědět od úředníků. Ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct s boukačkou na čele. Za přepážky se dostaneš těmahle dveřma. Až vezmeš klíč, jsou tam dveře, které vedou na chodbu. Pravo je schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. Když budeš mít klíče, běž rovnou k trezoru. Jinak je musíš nic jít někde nahoře sehnat. Dole budou asi další členové bankovní ochranky. S těma to musíš vyřídit sám. Já budu celou dobu držet v šachu vršek. Pod zemí je velký trezor. Ten musíš odemknout. Pak už stačí jen se pro prchy a vypadnout. To je všechno. Okay. Dobrý den, madam. Pojď. Dobrý den. Chtěla bych si u vás zavést účet. Jaké je vaše jméno? Catherine Wood. Dobře. Jak vysoký bude váš první vklad? Asi $300. Podávku. Můžete prosím vyplnit tento formulář a pak s ním za mnou zase přijít? Můj záměr je vybudovat v Hobokenu veliké zábavní centrum. Jak víte, restaurace, taneční sál, kino. Chci dát lidem, co tam žijí, zase možnost pobavit se. Naschledanou. V Hobokenu je zavřené uši. Banka je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut a pak musíme zmizet. Na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat pořádný, rychlý fáro, Tome. Ale to pro tebe asi nebude problém. To by nemělo. Myslím, že Lukas Bertone bude o něčem vědět. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak klidu odjet a i když stihneme včas zmizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A až se jich zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo Club. Dobře,
Pak je tu ještě problém s bouchačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Ale já možná vím, kde bys mohl nějakou sehnat. A kde ty zbraně teda seženu? Je to docela daleko. Nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Nastoupit můžeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud jsi přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino. Jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš krámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. Myslím, že bych proto mohl skočit hned. Zajdu si pro zbraně, seženu auto a pak se stavím u tebe v bytě. Jo, přijeď před barák a zatrup na klaxon u auta. Domovnice pořád zamyká dveře. Já se běhnu dolů a pojedeme. Zatím ahoj.